Zdravíčko lidi, zdravím vás Bruno. Ahojte, z balíka Let's Playov. A hrajeme Borderlands 2, kooperativní mod. Je to teďka jsme akorát zapli hru, takže... Že jdeme úplně od začátku teda. Přesně tak. Musím se přiznat, hrál jsem beta verzi, když to vyšlo, takže... Vím tak půlku jedné mise, ale jinak vím kulový. Ty jsi to asi nehrál vůbec, takže... Vůbec teda, hrám to prvýkrát, ale... Takže jdeme do toho. Všuk, já mám 10 životů, to co je? 10 životů, já mám 90. Fakt? No, to je docela rozdíl teda. No hej, keď pozriem na teba, tak ty máš jako málo, no, ale tak... Hej, jaj, no, ty máš plno. Ale ti nevím dať nějaké healy alebo niečo. A my máme to si to je to čo? Je to taková komiksová hra, jak už jste se asi všimli a... Snad to nebude nic hát, aby jsme nedělali jednu misi půl hodiny. To je fajný robot. Akože mám docela rýchle šprinty, jako vidím. Ještě aj tie jumpy, bo haha. Co to je? To je nějaká bedno, počkej. Jaj! Náboje! Lékárny! No, ty mi čort. No, Já, tady máš, tady. Sorry. Nechaj mi niečo. Tady jsou dveře. Fuj, já jsem se lek, ty vole, já jsem se lek. Jak si to otvoril, lebo neviem čo to bolo, ale jak si sa ty zlakol ešte ja na teba. No. Počkaj, idem ďalej. Počkaj, tu je niečo. Aha, money. A my splnov. Ne. Ale ako náboje by som potreboval skôr. Co to je? Máš taky ukázky? No. Hej, ne! To je nejaký... Asi zabije robuška. Jaj, on mu oko urval. No. A zmizol. Jak chcem náboje. To dostal na štve. Já nemůžu chodit? Jo, už. Počkaj, tu je niečo. Tady je nějaká bedna, kterou máme otevřít. Je to toaleta, kámo, počkej. Hele, já si můžu koupit zbraň. Nebo co to, ne, počkej. Ty kokos, v toaletě byly náboje, kámo. Hej, tady si můžeš vylepšit zbraně i takovéhle věci, to je na pohodu. Hej, ale kde si jich vylepšuješ? Tady nějaký krabici jsem, ty vole. Počkej, lékárnička je tady, no dej mi, já si chci... Jak se healuju? To já nevím. Jak se vyhealuju? Dej mi prachy. Mám $40. Já už jsem, to jenom stačí sebrat a ono ti to asi vyhealuje samo teda v tom případě. Nevím, kolik máš životů? 90 teďka. A já mám 90, tak. Tak tady asi jsme vybrali všechno, tak půjdeme dál, jestli se ještě něco Cečkom čupím, hej. Počkej, tady, kámo. Tady je ještě strašně moc krabic, pojď sem. Hej, jasně. Dobře, tak tolik jich tady, hele, lékárna, zkus si sebrat. Já už nemůžu, já mám full. A já mám taky. full, tak no, takže stačí jenom sebrat a to bude. Počkej, on žije? Jaj? Hej, žije, ale nemá oko asi, alebo nevím. Kolik máš nábojů teraz? Nevím, ale kámo, seber si je, hej, pojď sem. Tady. Jakoby všechno asi, co svítí takovým tím zeleným, tak se může brát. Nebo otvírat a... No teda se mi docela doplnili jako náboje. Ještě mám nějakou snajperku. No a tam máš, tam ti nechal nábojíky. No ne, díky, ale... Čekaj. Ta je tady vlevo, tady. Hej, vlastně. Co je tohle? Tak. Mohli by se začít jako akciu, lebo toto... Počkej, ale já travelovat nechcem, já si doufám. Co je na to? Tak. Počkej, jak to, že jako on ví, kam má jít, když nemá oko? Lebo je to mental. Jaj, další bedínky. A mě už ukazuje, že je nějaké basic combat, ale že teda předpokládám, že tu bude asi enemy. Hej. Že neznělo dobře. To tady možná bude ten velký, no, jak mu ukradl to oko. Ber si na... Je tu jedna krabice, počkej. Tady celkem hodně, vole. Počkej, ještě mám nábojů. Ty už říkáš nějak moc napřed, vole. Musíš to prohlížet. Počkej, tadyhle něco svítí, co to je? Včkem mlátíš nožem. Co je? Bacha, už jdou na nás. No, berem nějaké 11 limičů berem. Všetko. Ty vole, já střílím tou žlutou, bacha, další. Já tam nalavo střílím takovou tou žlutou a trošku se mi to seká, co to je, ty vole. No, mám teraz úplně v pohodě v PSK a asi si dám večer. Ale mi se to začalo sekat až teď, doufám, že to přestane. Můžu z nich něco sebrat? Nemůžu. Tak asi, to byl ty? Hej, to jsem bojil, ale počkej chvíli, lebo, tak nič. Mám taky pocit, že jdu na nás, však.
Jo, asi jo. Vůbec jestli potom budeme moci Ale tadyhle to jde taky rozbít, to jak svítí, to jsou lékárny a tak. Taký kameny. Je to jsem. To vygličujem nějako, ale... Jako nevím, k čemu nás jsou tady zrovna teďka peníze, když je tady zima, jak No. v Rytiti. Jinak kdo by si chtěl s náma zahrát, je to ještě pro 2 hráče, tak... No, tak... Hele, dole, bacha, Ty vole, dole. počkej. To si asi zrovna jako nemusel padat. No já jsem nevěděl, ale mě to něco bralo Ty nič. vole, co on dělá? Pozeraj, Bacha, pozeraj, za to tebou, je za debil. tebou! Za tebou, za tebou! Neboj se, nám neuhýbá ten kulkán, to jsou svině. No, pardon. Jsi zjistil na nože. Mě to chadzují Počkej, já okolo, ho co musím nebojím. vyndat. Ne, Sakra. On mi ubral 4 to byl ten HP. nějaký velký, ne? Aha, ano, všiml jsem si, dal jsem mu punch. Čekaj, ještě. Bum. 35 XP. Ježiš, what the fuck. Já ho nemůžu trefit přes tebe. Critical. Headshot asi. No, Jaj, už ho můžu vyndat. ano, já si počkej. Jo, jasný, oni asi vylezají z těch děr. Já jsem si jich A. předtím nevšiml, že by tam... Počkej, rozbí to. A počkej, to je Tady jaký? to rozbí, no, teď jo. Sračka. A tadyhle dole ještě krabice a... A nechápem, na čo to smašujeme, keď tam nič nie je, teda mne to tak príde. No někdy tam něco a někdy ne, tak možná... Ja si neviem zobrať, už mám full. No protože máš full. Jo, pred chvíľou som nemal. Ty vole, otvírej ty krabice, more. Pardon. Už tady máš iba healy, tak Jo, tak... ja skúsim tú druhú zbraň, to sa mi zdá ako... Tu shadow? Takovou Já tu mám menší, trošku sniperku, takovou jako tu... Jaj, já mám nějakou... Jo, Ojojojoj. jaj, on má to jeho oko, ne, na tom, na krku. Nebo ne, na... Čekaj. Yeah. Ten dostane do Nuk, jak se? Boha, já se nechci prečítať, ja nemám já no. taky ne. Ale mám takový pocit, že nebude zrovna lehký. Aha. A počkej, toto strieľa ako na jeden náboj, ale berem mu 37 na jednu ranu. Jo, já jsem úplně zmatený. Ja prebíjam, aha, do prdele. Ide po mne, kamo. Fuck this shit. Tady dole jsou lékárny, když... Chce. Já On po mne hodil niečo. Jaj. Já mu dávám kritik teďka samej. A počkej, on skočil po mne. Kde sú tie lekárničky? Dole, ne? Jsme tam nechali. Hej, kde se to strašně seká. Tak strašne sa ti to seká, že? No, jakože trošku hodně, no, docela. Kde? Nahoře je ten bug. Počkej ty vole, tady jsou Počkej, malí! No. Právě. Hej, ale já nemůžu vystrafit s těma lagama. A to stále ti takto, alebo? No jako až od těch Či ja som první... spadol dole? Od těch první enemy mi to začalo sekat jako prase. Jau, hej, to se ale nedá, jak se to seká! Tak to stopni, boha, nie, dáš. No, asi budu to muset stopnovat a přenastavit Je to si fér. video options, takže vrátíme se k vám za malou chvilku. Jsme zpátky, zabili jsme tady toho hnusného bose, omlouvám se, že jsme to museli přeskočit, musel jsem si přenastavit na medium, pač nevím, proč mi to nestělo na high. Bohužel mám píp, komp, víte, co je pod tím píp. Že ty sa stěžuješ, tak ti mám povedať, ja. Ne, jako by mě to rozbachá jako všechny hry, ale nevím, proč to na tohle ne. No, dostali jsme level up, teda aspoň já, teďka nevím, jestli ty si dostal taky. Mám tiež. 102 HP je první. Jo, já jsem sebral nějakou zbraň. Nebo ne? Zajímalo, jestli tady potom budou granáty nebo tak něco. Nevím, ale mám úplně málo nábojů teraz jako. Jaj. Já mám 242 a 118, takže já jsem v klidu. Dobrý, tak asi půjdeme nahoru, ne? Nebo kde seš ty? Ale tak tady asi nevylezeš, kámo. Ne, počkat. On chce to oko, takže my jsme měli asi sebrat, jo, jasný. Počkej, já mám to jeho oko. Jsi zatiaľ dačo. Čau, kde jsi? Pojď sem, hej, počkej, teď si dá to oko. On se asi zbláznil. Pozerám, že... Jo, aha, my máme ještě za něký... Co děláš teďka? Nič, nastavoval jsem. Už to Jej. Dobře. My máme ještě jít za nějakým, kdo mu tam to oko dá. Kdo mu ho nainstaluje zpátky, takže... Aj. A to by se mali této, ne? Jo. Že tam to nějaká nechce jít. Já je počkat. Musím asi sem si... Ne.
Počkej, však on to otvára. Pozoruj. Jaj. Jo, ono ho to, jasně, jasně. Ono ho to detekuje a potom nám to otevře. Jaj, je to červený, tak to, dobrý. Jaj, To posral. ty jsi to posral. Člověče, ty jsi to vůbec bláznil. It was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullybogs isn't such a bad way to go. Let me get that for you. Executing phase shift. Jaj, ono na to otevře, ne, bez tak. Aha, Asi. jo jo. Čedy, čo? Jak? Jaj. Tady by mohly být nějaký věci, takže tu jsou. Počkej, open. Open. Náboje, kámo. Toto jdem úplně rozkradnout. Ty jo, mám 172 nábojů. Tak můžeme to Že tady. počkej, kámo, pozri, čo to je. Co to je, co to je? Jo, zabité brokovnice. Brokovnice. A Že náboje. nevím zobrat náboje víc. Jaj, tak já si vemu teda, no. Já to si všechno otvoril už ani. Jo, počkej, on chce to se něco. Talk. Jaj, my si u něj můžeme něco. Cash za $10. Či, nie, počkej, já jsem zobral jako odmenu za tu No misiu. jasný, jasný. Za $10, to se mi Já se, že mu už dáme to monokulový. No tak co? Otevři to, dík. Takže jdeme do další sekce, nebo ne sekce, nevím co tam zatím bude. No, tak já jdem, no, já jsem dalečko teda, tak. Nějaká vesnice, ty vole, dobrá zbraň. Aby to chtěl do jaký zaměrovat, už na tu Co je zbraň tohle? jako To je ten Travel Faster, nebo co to je? To víš, co to je? Je co to to je? je? Nevím. Nevím, nejde to. We play games like dodge the blowtorch and don't get dunked into the Co lubíte jumpy? Já, Ah, je aha. tady nějaká vesnice? Počkej, tam asi ne, ty. A já mám taky pocit, že jako to budou enemy teda. No já taky, že jich tady bude asi hodně. Ale počkej, my jsme měli jít za nějaký chlapek, který nám jako opraví jemu toto. Asi, No tak ten bude asi tuto, jo, pozri ale se počkej, do... enemy tam jsou, už je vidím. A to mají vidět enemy, hej. No však to jsou ty, Hej. to bude tečka. On se tam naseru, ty vole, ty. Ty mě u té jedné zbraně strašně se hýbe crosshair a u té druhé vůbec. Já nevím. Tak to je jako všechno. Flynt, co to je? Tak to bude asi nějaký magor už z té vesnice, no. Mhm. No, Počkej, aby se to je ten nám asi neotevře, ale už tam někdo je. Já zkusím trefit. Jo, dostal. Ještě jeden tam je. Čekaj, to se dá jíst bokom. Jaj, kde? Jaj, Alevo. dobře ty. Aha, Tady bude asi hodně. aha, máš pravdu. Počkej. Ty jak teď koukám, tak au. Tak tady jdou brát věci No. skoro ze všeho, já tady umřu. Tyjo, náhodou, jak je to komiksový, tak je to pěkný, bacha, za tebou. Ty já mám tadyhle druhou zbraň, Máš ta jak teda, ta střílí fakt strašně. Ty ona je jakoby silná, ale strašně to trhá. Je, oni jsou tady oba dva enemy. Ale počkej, boha, pozri. Mě úplně bere něco HP, nevím čo. Tak já nevím, možná nějaký jed ti sebral. Au, Aha. Nie, on zozadu tento velký, počkej. jaj, Sakra. kritik už je mrtvej asi, ne? Ne, není, to je těž. Ty to velký docela robí jako problémy, hej. Update, tabulátor, nechci. Okay. Jsem mu dal teďka nožem na půl kilometru. Hej, ale už by jako mohli přestat vybíhat, mě to nebaví. Já si jdem zaboxovat teraz. Jo, já se jdu schovat, protože mám strašně málo životu docela. Hej. A já mám 19 vlastně. Počkej, tuto na začátku byla jedna pilulka, to si pamätám. Ak si ju Tady nezobral. nějaký... Já jsem... Hej, tu je, počkej, jedna. Tu je další, Já jak je, teďka tak si otvírám zober. nějaký schránky. Jo, je tam? No, Hej, tak tu je já tam. tam nejdu, já tam potom když tak skočím. Já Já tak beru já si ho teďka zober, nie, počkej, mě to zobral samotek, sorry. v pohodě. Já koukám, jestli tady ještě nejsou nějaký věci. Počkej, tam je nějaký to, most. Počkej, já se tam kouknem. A mi to chcela náboje teda. Ježíš, tam je zase nějaký boss střelený na palici. Kde? Boha, to čo? Takový velký, ale nechoď na něj, necháme obejít radši. Ale kde si to? Tam nalevo teďka jakoby.
To je jedno. Čekaj, jdem k těbe, ale jinak... Já už jdu k tobě, dobrý, já jsem tady v lese. Tak jinak, ale, tak to naše Jaj. robota to potřeba elektrína, tak nevím. jaj, to je šašek. Počkej, tady je ještě nějaká skřínka. Ne, sakra. Je to ježiš. Ježišmarja, co to je za A to psychopata? vyzerá jak z toho filmu, počkej, noc v muzeu, henten. Jo, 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 jo. No, zatím jsme měli jít, ten by mu měl dát to oko a všechno bude cajk. A počkej, on bude teda s námi No, jako by s námi, podle mě to bude, ježiš, mám nějakou páčku tady, nevím k čemu je. Co mele ten šašek?